Ahoj, já jsem David, váš průvodce na cestě k prvnímu bytu. V tom dnešním videu se podíváme na to, jak dlouho trvá vyřídit hypotéku. Není to opravdu otázka jen pár dní. Jak celý ten proces probíhá a kde všude se to může zadrhnout, se dozvíte v tom dnešním videu. K tomuto mám jednu vtipnou historku. Ještě z doby, kdy jsem pracoval v bance a poskytoval hypotéky. Měli jsme tam kolegyni, které volal klient a ptal se jí, jak je na tom vyřízení té jeho hypotéky. A ona mu řekla, jo, dobrý, všechno je to jako na dobré cestě. No, sotva položila telefon, tak se úplně rozbrečela. Proč? Protože na tom případu neudělala vůbec nic. Prostě to nějak nestíhala. No a o tom je tak trochu i to dnešní video, ukázat vám vlastně, co se děje v zákulisí poté, co o hypotéku požádáte. Protože její vyřízení záleží na spoustě lidí a není to jenom na tom, s kým jednáte vy sami osobně. No a kdo vám tedy bude hypotéku vyřizovat? Tak bude to ta vaše kontaktní osoba, se kterou projednáváte úvěr. Ta pošle schvalovateli ten úvěr ke schválení. Schvalovatel tedy úvěr schvaluje a třetím článkem je někdo z oddělení úvěrové administrace, kde se připravují dokumenty k vašemu podpisu podle toho, za jakých podmínek byl ten úvěr schválen. Takže ta kontaktní osoba v rámci banky se může jmenovat například bankovní poradce, hypoteční specialista nebo account manager. Jeho úkolem tedy je, aby od vás sebral všechny ty doklady a tak, aby vlastně mohl připravit úvěrový návrh a poslat ho schvalovateli. Tento proces může trvat tak 2 až 3 týdny. Z mé zkušenosti nejdéle trvá ocenění té bytové jednotky ze strany znalce jmenovaného bankou a ty ostatní dokumenty jsou už víceméně ve vašich rukou. Potom ten úvěrový návrh putuje ke schvalovateli a ten posuzuje všechny ty navržené podmínky a může rozhodnout takto, že je ta hypotéka schválena nebo je schválena se změnami, například vám schválí nějakou nižší částku toho hypotečního úvěru, a nebo je ta hypotéka zamítnuta. Celý ten proces toho schvalování úvěru a přípravy té úvěrové a zástavní dokumentace může zabrat další 1 či 2 týdny. Kde se tedy může ten proces vyřízení hypotéky zadrhnout? Tak může to být způsobeno například tím pozdním dodáním dokladů z vaší strany. Například ještě pořád vyjednáváte s prodávajícím finální podobu té kupní smlouvy. Dalším zdržením může být například to už zmiňované ocenění bytové jednotky ze strany znalce. Úvěr vám nebude schválen v takové výši, v jaké jste očekávali, a bude potřeba řešit dofinancování jiným způsobem, například úvěrem ze stavebního spoření. Takže reálně si myslím, že ten celý proces vyřízení hypotéky může zabrat 4 až 6 týdnů, ale vždy tady taky záleží na tom, na koho vlastně narazíte v té bance a jak rychlí tady tihleti lidé budou. Pokud se vám to dnešní video líbilo, můžete se podívat na další návodná videa na mém videoblogu Koupím první byt, kde si také můžete stáhnout e-book zdarma o tom, jak jsem kupoval já můj první byt, jaké jsem dělal chyby a jak jsem to nakonec úspěšně zvládnul. Hezký den, David.